All right, praise the Lord. Well, we are in the book of Jude. Podíváme se do knihy Juda. We can begin there tonight. Do Juda dopisu. Which is tam začneme. And the word there is contend. A tam je slovo zápaste, veďte boj. For the faith. Za nebo o víru. Bojovat. Jude just have one chapter. Juda je jenom jedna kapitola. And verse 1 says Jude, the servant of Jesus Christ and brother of Jesus James, to them that are sanctified by faith, by God the Father and preserved in Jesus Christ and called, mercy unto you and peace and love be multiplied. Juda, služebník Ježíše Krista a bratr Jakubův, povolaným, kteří jsou milovaní v Bohu Otci a zachovávaní pro Ježíše Krista. Milosrdenství vám a pokoj i láska v hojnosti. Okay, beloved, when I gave all diligence to write unto you of the common salvation, it was difficult for me to write unto you and exhort you that you should earnestly contend for the faith which was delivered to the saints. Milovaní, jakkoliv jsem toužil napsat vám o našem společném spasení, považuji teď za nutné napomenout vás, abyste ze všech sil bojovali o víru, která byla jednou provždy darována svatým. Bojovali o vytrvale víru. Zápasili nebo vytrvale bojovali o víru. To fight for the faith. Abyste zápasili o víru. To contend for the faith. Abyste vedli boj o víru. Yeah, what does that mean? Co to ale znamená? Fight for the faith. Co to znamená bojovat o víru? And this is very important. Je to důležité. Even in the much more in the time that we live in. Zejména v té době, ve které teď žijeme. And verse 4 says, for there are certain men crept in on our ways, who we are before of old ordained to this condemnation. Ungodly men, turning the grace of God into lasciviousness, denying the only Lord God and our Lord Jesus Christ. Vloudili se totiž mezi nás jistí lidé, jejichž odsouzení bylo už dávno popsáno. Tito bezbožníci zaměňují milost našeho Boha za nestydatost a tak zapírají toho jediného panovníka, našeho Pána Ježíše Krista. I would therefore put to you in remembrance, though you once knew this, how that the Lord, having saved the people out of the land of Egypt, afterward destroyed them that believed not. I když to všechno už víte, chci vám připomenout, že Pán sice vysvobodil svůj lid z Egypta, ale ty z nich, kteří mu nevěřili, potom zahubil. And the angels which kept not their first estate, but left their own habitation, he had preserved in everlasting chains under darkness unto the judgment of the great day. Právě tak to bylo s anděli, kteří nezůstali ve svém původním stavu, ale opustili své určené místo. Bůh je uvěznil ve věčných okovech, aby v nejhlubší tmě čekali na soud toho velikého dne. When you read through the Bible, you hear, read and hear some of these kind of words, you know. Když člověk čte Bibli, tak se s těmito slovy setkává. To contend for the faith, you know. Zápasit o víru. And he was warning the believers. On tu varuje věřící. The children of God, the believers, the church. Věřící, církev. About the danger of falling away. Před nebezpečím odpadnutí. From the faith. Od víry. And if you remember then the book of Hebrews. A všidům, pokud si pamatujete. Hebrews chapter 6. And verse 4 says, for it is impossible for those who were once enlightened and have tasted of the heavenly gift and were made perfect of the Holy Ghost and have tasted of the good word of God and the powers of the world to come, if they shall fall away, to renew them again unto repentance, seeing they crucified themselves, the Son of God afresh, and put him to an open shame. 4. Pro ty, kdo byli už jednou osvíceni, kdo okusili ten nebeský dar, získali podíl na Duchu Svatém, okusili dobrotu Božího slova i moc budoucího věku a přesto odpadli, proto je nemožné znovu se vrátit k pokání. Znovu by tak pro sebe křižovali Božího syna, znovu by ho vydávali potupě. Wow, so about people who believed. O lidech, kteří uvěřili. Who walked in the light? Chodili ve světle. Who knew the truth? Poznali pravdu. And who for quite some good season? A dobrý dlouhý čas. Lived the real Christian life. Žili skutečný opravdový křesťanský život. But after a while, they. Ale po chvíli. Nebo po nějaké době. Pozvolna. Faded away. Pozvolna prostě odpadli. And some of them when they fall away or get discouraged or get tired. A někteří, kteří už toho pak mají dost, odpadnou nebo jsou prostě odrazení, malomyslní. They become even enemies of the faith. Se dokonce stanou nepřáteli víry.
They become enemies of those who are believers or who are Christians. Nepřáteli těch, kteří jsou věřící křesťané. Or who are serving God in the right way. Nepřáteli těch, kteří slouží Bohu správným způsobem. They start blackmailing and speaking. Začnou je očerňovat, začnou se rouhat. And so the Bible says we should have contempt for the faith. Bible nám říká, že máme vést boj o víru. It doesn't mean that they're going to destroy their believing in God or believing in Jesus Christ. Ono to neznamená, že ti lidé zničí víru nebo věřící v Ježíše Krista. But when their belief is no more in that original form that it used to be. Ale stane se, že jejich víra přestane mít tu pravou podobu a formu, kterou dřív měla. Yes. So you have to fight for the faith in your own life. Ty musíš bojovat za víru ve svém vlastním životě. And I have to fight for the faith a in my own life. Já musím bojovat za víru ve svém vlastním životě. It doesn't mean you will stop being a Christian. To neznamená totiž, že při takovém v takové situaci přestaneš být křesťan. It doesn't mean you stop being a believer. Ono to neznamená, že přestaneš věřit v Boha. But the fire is no more there. Ale oheň tam už není. The excitement. Nadšení tam není. The joy. Radost tam není. The zeal, the passion, horlivost, vášeň, the excitement, nadšení, the sweetness of the Christian life, sladkost toho křesťanského života, the desire to come together, touha se scházet. Like the Lord told the church in Ephesus, jako Pán řekl církvi v Efezu. He said, you have what? Co se stalo? Odpadli jste. You have fallen away from your first love. Od první lásky. And this is what happens. A to se stává. And sometimes you may never know. Člověk to kolikrát ani nepozná. That your commitment has become weaker and weaker and weaker. Že tvoje vydání se věci je slabší a slabší. And the love for Christ. Že tvá láska ke Kristu. Chapter 2 of Revelation, Zjevení please. 2. And this was a wonderful church. In Ephesus was a wonderful church. Církev v Efezu byla úchvatná církev. You know that very well. To dobře víte. Great church. Byl to skvělý sbor. Unto the angel of the church of Ephesus, right? This is said he that holdeth the seven stars in his right hand, who walketh in the midst of the seven golden candlesticks. Anděl církve v Efezu napiš. Toto praví ten, který drží ve své pravici těch sedm hvězd, který se prochází uprostřed těch sedmi zlatých svícnů. I know thy works. And thy labor, and thy patience, and how thou cannot bear them which are evil, and thou hast tried them which say they are apostles, and are not, and hast found them liars. Znám tvé skutky, tvou práci i tvou vytrvalost. Vím, že nemůžeš snést zlé lidi. Vyzkoušel si ty, kteří se říkají apoštolové, ale nejsou, a shledal si, že jsou lháři. That's a wonderful church. To je úžasná církev. I know your works. Znám tvé skutky. Your patience. Znám tvou trpělivost. You cannot bear evil. Vytrvalost, že nesnesíš zlé lidi. You're able to tell which say they are not and found them liars. Že jsi zjistil, kteří jsou falešní apoštolové, zjistil, že jsou lháři. And then verse 3, and has borne, has patience, and for my name's sake has labored and has not fainted. Vytrvale jsi snášel těžkosti pro mé jméno a nepodlehl si únavě. That's a great church. To je úžasná církev. I mean, you can hardly find a kind of church even today. Takovou církev dneska bys těžko pohledal. You will ask yourself, wow, there's nothing wrong with this church. Řekl bys si, co na ní vidíš špatného? Na takovéhle církvi nic špatného není. Such kind of a Christian. Takový křesťan. This is super. No to je superman. This is great. Tohle je úžasný. But look what the Lord said. A Pán říká dál. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. 4. Mám ale proti tobě, že jsi ztratil svou počáteční lásku. Aha! Say with me. Řekni se mnou. Počáteční lásku. Nebo první lásku. První lásku. První lásku. První nebo počáteční. První nebo počáteční, to je to samé. Haleluja. So there you go. A vidíš, tak. He said, I have something against you. Ježíš říká, něco proti tobě mám. You see, if it was anybody else, even your pastor, your leader, whatever. Víš, kdyby to byl jo, někdo jiný, třeba tvůj pastor, nějaký líder. Oh, your priest, or whatever. Nebo tvůj pan farář. To je super Christian. Tak by ti tleskal a říkal, ty jsi úžasný křesťan. Oh, you know, he or she has patience. Je tak trpělivý. She cannot just give God to any evil or any nonsense. Pozná zlo, neotevře mu dveře. She knows the truth. She knows who is a liar. Zná pravdu, pozná lež. Very patient and velkou vytrvalost. And namáhá se pro Pánovo jméno. And working so hard. Jméno a pracuje. You are a super Christian. Jsi super křesťan. That's all we say. Takhle bychom to řekli všichni. But the Lord Jesus said, listen. Ale Pán Ježíš říká. I have something against you. Hele, já proti tobě něco mám.
You know, when we weigh ourselves in the scale of, well, I compare myself with Marianne. You know. Když se porovnáme jeden s druhým, položíme se na ty váhy mezi sebou. Nejsem tak špatný. Tak no. Se posoudím tady. Podívejme. We can compare with each other. Když se srovnáme mezi sebou, tak si řekneme, a víš, že to není špatný. Nebo když se srovnáme s jinými církvemi, tak řekneš, hele, podle mě jsme na tom fakt dobře. But your pastor or your farage. Jenže tvůj pastor nebo tvůj pan farář. It's not Jesus Christ. Není Ježíš Kristus. Christ said, I'm in the midst. Kristus řekl, já procházím církvemi. I walk around, I see, I know everything. Já vím všechno. He didn't die and go to heaven and there say, all right. Není to tak, že Ježíš zemřel, šel do nebe a tam sedí na obláčku a klimba. And then waiting for the last day. A čeká na poslední den. He said, no, I'm in the midst of the church. Já chodím mezi církvemi. I know your walks. Já znám tvé skutky. I know your thoughts. Já znám tvé myšlenky. I know what I did in the morning. Já vím, co jsi dělal ráno. I know all your day. Já vím, jak jsi prožil den. I watch every step you took. Sleduju každý tvůj krok. I heard every word you spoke. Slyšel jsem každé tvé slovo. We are serving a living God. Sloužíme živému Bohu. Jesus Christ is not religion. Ježíš Kristus není náboženství. He's not church. On není církev. He's not Christianity. On není křesťanství. He's not religion. On není náboženství. He is a person. On je osoba. And he's alive. Živý. And he knows you and he knows me. Zná tebe, zná mě. We can't hide nothing from him. Před ním nic neskryjeme. So we can think God is not religion. Bůh není náboženství. God is not církev oáza. Bůh není církev oáza. No, ne. God is God. Bůh je Bůh. And he's alive. A Bůh je živý. And he hears. A Bůh and slyší, he sees. Vidí. And he knows. Rozumí. And he understands. Chápe. That's the God we serve. Takovému Bohu he sloužíme. He is a living God. On je živý Bůh. And he weighs us on the scale. A on nás váží na svých vahách. Yes, you have this, you have this, you have ano, this. You have máš takovýhle plusy. But jeden this, plus, druhý plus, ale. I have something against you. Já proti tobě něco mám. What is that? A co? You have left your first love. Opustil jsi první lásku. And look what he said. Remember therefore from whence thou art fallen and repent and do the first works, or else I will come unto thee quickly and will remove thy candlestick of his place and except thou repent. Proto si vzpomeň, odkud si odpadl. Čiň pokání a dřívější skutky. Nebudeš-li činit pokání, přijdu k tobě a pohnu tvým svícem z jeho místa. Yes. Who said that? Řekl kdo? Not pastor. Ani pastor. It's Jesus Christ. Ale Ježíš Kristus. He is the owner of the church. On je majitelem církve. It is the one you want to enter into his heaven. On je ten, do jehož nebe se chystáš. I don't have heaven for you. Já žádný nebe pro tebe nemám. Nobody has heaven for you. Nikdo pro tebe žádný nebe nemá. No church has heaven Žádná for you. Žádná církev pro tebe nemá vlastní nebe. Nobody has heaven Nikdo for you. Pro tebe nemá nebe. Christ is one that have the key. Je to Kristus, kdo má klíče. So here we understand when he said contend for the faith. Proto chápeme, když říká veďte boj o víru. Because there are people who are trying to quench the fire. Protože jsou lidé, kteří se snaží uhasit oheň. And I don't know about you, you know, if you have some lemonade. You know, třeba když máš limonádu. You know, that is too watery, you know. Která je moc řídká. Or maybe Coca-Cola or whatever, nebo Coca-Colu, juice, you know. Juice. Somebody pour water into když ho někdo zředí. Zředí. A když to ochutnáš. A je to prostě jakoby. It is neither water nor juice. Není to ani voda, ani juice. Yes, it doesn't have that original taste anymore. Dávno to nemá tu originální chuť. That's what Christ is saying. A to je to, co Kristus říká. You are so mixed. Ty seš strašně zředěnej. It doesn't have the taste. Už to dávno nechutná jako dřív. You've lost the true taste. Ztratil jsi pravou chuť. That's why I said the church there that I will spit out of my mouth. Proto řekl Laodicejským, vyplivnu vás z úst. You are neither hot nor cold. Ani horký, ani studený. Co to je? Fuj. What is this? Co to je? Is this Christianity? Tohle je křesťanství? Is this a child of God? Tohle je Boží dítě? Is this a believer? Tohle je věřící? Co to je? Co to je? Fuj. Bůh řekne, hele, fuj. I mean, you spit it out. Proč to vyplivneš ven? Because it has no, protože lost to that ztratilo taste. Původní chuť. You've lost your first love. Ztratil jsi první lásku. It will shock you how many Christians will go to hell. Šokovalo by vás, kolik křesťanů skončí v pekle. They are active, they are serious. A přitom jsou aktivní. And they are the farage or pastor or preacher or whatever. Jsou to pastoři, kazatelé.
think they are the best people. Nebo jejich pastoři a kazatelé jim tleskají, že jsou nejlepší ze všech. But it is Christ. Je to Kristus. Who weighs us on the scale. Nás zváží na svých vahách. So he says, contend for the faith. Proto říká, zápaste o víru. Make sure you keep the original test. Ujistěte se, že si zachováte původní chuť. The purity of the faith. Čistotu víry. The genuineness. Opravdovost. Of the Christian life. Křesťanského života. And because we are in a sinful world. Protože jsme v hříšném světě. We still live in this body. Žijeme v tomto těle. We hear, we see, slyšíme, we feel, vidíme, cítíme. All around us. Všude kolem nás. And all that is meant to quench the fire. Všechno to je určeno k tomu, aby to uhasilo náš oheň. Dilute it. Aby ho zředilo. That's been the original intent of Satan. To je Satanův původní plán. From the very beginning. Od samého počátku. To weaken. Oslabit. You know, paralyze, ochromit, and dilute it, and just try to contend. Jak si udržet na uzdě. Like you know, in the Book of Acts, you know. Ve Skutcích. The disciples were full of fire. Učedníci, kteří byli plní ohně. And full of miracles. Plní zázraků, uzdravení. And the high priests. A velekněží. Farizeové, Saduceové. How do we contend them? Jak je udržíme na uzdě? They are too strong. Oni jsou pro nás příliš silní. Jak je oslabíme? Like Pharaoh in Egypt. Jako faraó v Egyptě. They said these Jews are growing too strong. Židé příliš sílí. They have so much impact. Mají moc vlivu. They are filling the whole place. Naplňují celý náš prostor. How do we weaken them? Jak je oslabíme? How do we contend them? Jak je udržíme na uzdě? Okay, let's start killing their son. Začneme zabíjet jejich syny. The devil is not as stupid as you may think sometimes. Ďábel není tak hloupý, jak možná myslíš. He knows the power of genuine Christianity. On zná moc skutečného křesťanství. He knows the power. On zná of moc one genuine Christian. Jednoho pravého křesťana. Who have the original test of Christianity. Který má skutečně tu pravou chuť křesťana. One man. Jednoho muže. Thomas. Jak Apostle Thomas. Tomáš. Went down to India. Jel do Indie. The church he built is still there today. A církev, kterou tam začal budovat, existuje dodnes. One person. Jeden muž. Apostle Thomas. Apoštol Tomáš. The church is still there today. A jeho církev je v Indii dodnes. He went there and changed that place. Šel a změnil to místo. Think of evangelist Philip. Evangelista Filip. Went to Samaria. Šel do Samaří. And preached Christ to them. Kázal Krista. One person. Jeden muž. And turned Samaria upside down. A obrátil Samaří vzhůru nohama. The devil knows the power. Ďábel zná moc. Of genuine Christianity. Opravdového křesťanství. It is the strongest force on earth. To je ta nejsilnější síla na světě. Can somebody say hallelujah? Řekni haleluja. And brothers, sisters, you people, forgive me. Odpuste mi. Because we have tried to reduce what is miraculous. My se snažíme totiž to, co je zázračné, snížit na úroveň normálního křesťanství. Je normální, jsem také křesťan. It's nonsense. To je nesmysl. Christianity is a miracle. Křesťanství je zázrak. Is a miracle of God. Je to zázrak Boží. Is a greatest miracle on earth. Je to největší zázrak světa. To be a child of God. Být Božím dítětem. To be a Christian. Být křesťanem. Is a miracle. Je zázrak. Is a wonder. Je div. Can somebody say amen to that? Amen. Hallelujah. Any genuine Christian. Každý pravý křesťan. Will tell you. Vám řekne. It is a pure miracle. Že je to jeden zázrak, nic víc. It's a miracle. Je to zázrak. Today it is like, ale my to dneska tak. Já také chodím do shromáždění. Já chodím také do shromáždění, taky tam máme církev, my jsme taky věřící, no. That's not it at all. Ale to není ono. Christianity is a miracle. Křesťanství je zázrak. That Christ lives in you. Kristus žije v tobě. Oh. Paul said, Pavel řekl, Christ in you. Kristus v tobě. Is the hope. Naděje. Christ in you. Kristus ve vás. Is the hope of salvation. Naděje spásy. That God dwells in me. To, že Bůh ve mně přebývá. Oh, and the Holy Spirit. To, že Duch svatý dwells in me. Ve mně přebývá. That's a miracle. To je zázrak. That's not a religion. To není náboženství. That's not organization. To není organizace. That's not doctrine and dogma. To není doktrína, dogma, tradice. It's a miracle. To je zázrak. God is my father. Bůh je můj otec. That's a miracle. To je zázrak. Somebody say hallelujah. So my brothers and my sisters, we must recapture back. Musíme znovu uchopit the spirit ducha of genuine Christianity. Pravého křesťanství. Satan from the beginning. Satan od počátku. Has tried to quench this fire. Se snaží ten oheň uhasit. Weaken it, soften it. Oslabit, změkčit.
and paralyze it. A paralyzovat. And make it of a non-effect. Aby nebyl účinný. So Christianity can just fit in like one of the religions. Aby to křesťanství bylo hezky zapadlo do systému náboženství světa. Yeah, you have your religion, I have mine too. Ty máš svoje náboženství a já mám svoji víru. You have your doctrine, I have mine too. Ty máš svoji doktrínu a já mám svoji doktrínu. You have your church, I have mine too. Ty máš svoji církev a já mám svoji církev. Yeah, so what takže else? Co? The world and Satan. Svět, Satan. And human reasoning. Lidské uvažování a rozum. Have tried to contain Christianity. Se snaží křesťanství udržet na uzdě. Europe. Evropa has tried to destroy Christianity. Se snaží křesťanství zničit. It is now a graveyard. Teď je to akorát hřbitov. For the Christian faith. Křesťanské víry. What you see is the monument of the dead religion. To, co vidíte, jsou monumenty mrtvého náboženství. See the empty cathedrals. Vidíte prázdné katedrály. See all these empty churches. Vidíte prázdné kostely. In UK, many other parts of the world now. V Anglii i v jiných zemích. They are selling cathedrals to Muslims. Prodávají katedrály muslimům. Yes. So what we have is not the monument. To, co nám zbylo, jsou monumenty of a dead religion. Mrtvého náboženství. How did that happen? Jak se to stalo? How come what began as a wonder? Jak je možné, že to, co začalo jako velký zázrak, and as a miracle jako sin, úžasný div, as heaven coming down on earth, když nebe přišlo na zem, is now something people can say, je najednou něčím, nad čím lidé mávnou rukou. Co tam dělají? Co to tam dělají? Something that shook the city. Něco, co otřásalo and shook městy, the world, otřásalo světem. And made Caesars to tremble. Kvůli čemu se třásly strachy císaři. And the feared one of the kings of England, queens of England said, think one of the kings said that I fear the prayer of the preacher than all the weapons of England. Jeden král řekl, já se bojím modliteb toho kazatele víc, než se bojím všech zbraní v Anglii. Okay. So the prayer is. Dneska je modlitba rituál. You pray, you expect nothing. Modlíš se a vlastně nic neočekáváš. Vůbec nic. Just a prayer for praying's sake. Modlíš se, protože se to dělá. The devil likes that. A ďáblu se to líbí. That is the devil's form of Christianity. To je ďáblova forma křesťanství. Make Christianity to become a toothless bulldog. Křesťanství se stalo bezzubým buldočkem. And now it can fit in well. A pak dobře zapadne. To society. Do naší společnosti. Politics and do politiky. Mammon and do mamonu. You know, science and do našeho vědeckého. Even evolution, whatever it is, you know, systému. And sexuality and do whatever. Sexuality, čehokoliv. It fits in fine. Teď konečně zapadá. At last, yeah. Konečně. Devil say. Ďábel řekne. It no more scares nobody. Už to nikoho nestraší. There are no demons cast out. Žádné démony nevyvíkají, nikoho neuzdravují. There are no prophecy. Nic neprorokují. No visions. Nic nevidějí, no žádné vize. Nikdo tu jazyci no nemluví. Science and wonders. Nejsou tu znamení. A diví, konečně. Now, a dead thing. Konečně to je mrtvá věc. But that's not what Christ died for. Ale Kristus proto neumíral. Jesus Christ. Ježíš Kristus did not come to earth. Nepřišel na zem. Neumřel na kříži. And rose from the dead. Nevstal z mrtvých. To establish a dead organization. Založil mrtvou organizaci. That has no power. Která nemá no moc, influence, nemá nothing, vliv, empty. Nemá nic, prázdná. Controlled by human reasoning mind. Kterou ovládá lidské uvažování. Ruled by intellect. Které ovládá intelekt. Full of politics and mammon, politiky, mamonu, and traditions tradic, and rituals. That's not what Christ died for. Proto Kristus neumíral. Empty. Prázdné. Toothless bulldog. Bezzubí buldočci. Efficient church. Efeská církev. You have all this. Efeská církvi, máš vše. But I have something against přesto you. Proti tobě něco mám. You began in love. Začali jste v lásce. Your love was real. Vaše láska byla reálná, and skutečná a silná. It was passionate. Byla vášnivá. You loved me with all your heart. Milovali jste mě celým srdcem. And you loved each other. A milovali jste jeden druhého. With all your heart. Celým srdcem. The love is gone. Ale láska ochladla. You know, Bible says that říká, faith works by love. Že víra působí skrze lásku. So where the love is no more there. Tam, kde láska není. Faith is no more strong. Víra není silná. It is hard to truly believe in God. You don't really love. Ono se těžko věří v Boha, kterého vlastně nemiluješ. It's hard to obey His word. Těžko se poslouchá jeho slovo.
If you don't truly love him with all your heart. Když skutečně nemiluješ celým svým srdcem. Lord help us. Pomoz nám, Pane. You remember the end chapter 3 of Galatians? Is anybody still here? Galatským 3 jste tady? You know, the Lord said to the church there, strengthen what remains. Pán řekl v té církvi, posilněte, co zbývá. That is about to die. Co má brzy zemřít. Your light is flickering now. Vaše světlo se mihotá. It's about to go out. It's about to go out. It's about to go out. Brzy zhasne. And he said, hey. Hey, you better bacha. Protect it now. Musíš ho chránit. Hey, it's going to go out soon. Jinak brzy zhasne. You're going to soon sink into darkness. Velmi brzy upadneš do tmy. You are gradually. Pozvolna. Slipping away. Se jako osklouzáváš pryč. Hey, you don't even know it. Aniž bys to tušil. You don't know it. Ty to nevíš. You think you are alive, but you are dead already. Ty si myslíš, že jsi živý, ale jsi už mrtvý. You better wake up now. Takže se radši brzy prober. And strengthen what remains. A posilni, co zbývá. You've lost your first love. Ztratil jsi první lásku. Chapter 1 of Galatians. Galatským. Lord help us. Lord help me. Pane, pomož mi. Help us today. Pomož mi dnes. To recapture back. Znovu přijmout, uchopit the spirit ducha of biblical Christianity. Biblického křesťanství. Today, if you read the Bible and quote the Bible, dneska, když člověk čte Bibli, cituje Bibli, and preach the Bible, a káže Bibli, you are sect. Tak je označen za sektu. Is a sekta. Je sektářem. That's how bad that we have become, you know. Takový zlí lidi se z nás stali. Yeah. Sekta. Jsme sekta. Yeah. Lord save us. Ať nás Pán zachrání. Lord have mercy. Ať se Pán smiluje. What do they do? They read the Bible. They preach the Bible. A proč jsou sekta, co udělali? They worship God. Kážou Bibli, čtou Bibli. They are doing what the Bible says. Prostě chovají se podle Bible. They lift your hand, they worship. Vedaj ruce, uctívají, tleskají. They are sect. Tak jsou sekta. Shame. To je hamba. On a dead religion. Hamba mrtvému náboženství. Satanic form of Christianity. Satanské podobě křesťanství. That's what the devil wanted. O to ďáblu jde. To bring Christian down. To křesťanství snížit, utlačit na where it is of no use. Rovinu, kdy nemá no vůbec impact, žádný nothing. Smysl, nemá užitek, nemá vliv. Nothing. Je to mrtvá věc. That was the devil's plan. To je ďáblův plán. From the very beginning. Od samého počátku. To weaken it, to paralyze. Oslabit, paralyzovat, to pull the teeth out of that bulldog. Vytrhat tomu bulldogovi zuby. And just abandon it. A opustit ho tak. Contend. Zápaste. Chapter 1 of Galatians. Galatským 1. And it says verse 6. I marvel you are so soon removed from him that called you into the grace of Christ unto another gospel. 6. Žasnu, jak rychle se uchylujete od toho, který vás povolal Kristovou milostí k jinému evangeliu. Žádné jiné evangelium ale není. To se vás jen snaží zmást ti, kdo chtějí převrátit k evangelium Kristovo. But we are an angel from heaven preaching another gospel unto you, that which you have received, let him be accursed. Kdyby vám kdokoliv, ať už my sami, nebo třeba anděl z nebe, kázal jiné evangelium než to, které jsme vám kázali, ať je proklet. Ať je proklet. Another gospel. Jiné evangelium. The one that has no teeth. To bez zubé. That have no, doesn't have the fire. To, které nemá ani oheň. The purity. Ani čistotu. The impact. Ani impact. The influence. Ani vliv. The one that is contained. Takové, které je pěkně udržené na uzdě. And diluted. Zředěné. And mixed with the philosophy. Smíchané s filozofií, teologií, tradition, tradicí, historií. And everything of it mixed together. Prostě je to směska všeho. Takže když to ochutnáš. Co to je? Co to je? That's another gospel. To je to jiné evangelium. That's what they came to preach at the church there in Galatians.
To je to, co jiní přišli kázat do církve v Galácii. And begin to pervert the gospel of Christ. Začali překrucovat evangelium Kristovo. And try to infiltrate with Jewish traditions. Začali do něj infiltrovat židovské tradice. And rituals. Vkládat různé rituály. Oh, you have to be circumcised. Mluvili o tom, že je potřeba se nechat obřezat. You have to keep the laws of Moses. Že musí zachovávat zákony Mojžíše. And offer sacrifice. A obětovat oběti. Even though you believe in God, ano, yeah, believe in Christ. Věříte v toho Krista, yeah. And if you have to do all these things, ale stejně musíte zachovávat Mojžíšův zákon. Faith in God is not enough. Víra v Boha nestačí. Being born again is not enough. Narodit se znovu, no to nestačí. You have to mix musíte with all to these k tomu things. Přimíchat a přidat tyhle věci. Said, Pavel říká, I marvel you are so soon removed. Žasnu nad tím, jak rychle se uchýlíte. From him that called you to the gospel of Christ. Od toho, kdo vás povolal ke Kristovu, k evangeliu, k jinému evangeliu. Which is not really another gospel, but those who want to pervert the gospel of Christ. Což žádné jiné evangelium není, to se jen vás snaží zmást ti, kdo chtějí překroutit evangelium Kristovo. As I have told you, jak jsem vám when říkal, I got born again, když jsem se narodil znova, I was raw. Byl jsem fakt úplně surovej. Prague wouldn't content me at all. Who? Prague. Praha, do té jsem se nevešel. Yeah. Even when I came here, i když jsem přijel tenkrát, I came here with mighty fire. Přijel jsem s mocným ohněm. Everyone mad. Everyone talking. A všichni mluvili, všichni. Mad. Even religious šílenci, people. Šíleně mluvili, náboženský lidé. Zuřili. Kněží, pastoři, kleli, proklínali mě. Proklínali mě. I'm serious. Fakt. Thank God it didn't quench my fire. Díky Bohu, že se jim nepodařilo uhasit můj oheň. Haleluja, Bohu buď sláva. And it is too late now. A teď už je pozdě. Too late. Teď už je Somebody pozdě. Say hallelujah. Řekni haleluja. And that's what the devil does. O to ďáblu jde, to je the to, co dělá. Devil fears a Christian. Ďábel se bojí křesťana, who is on fire, který hoří of the Holy Spirit. Plameny Ducha Svatého. A person who is in love with Jesus Christ. Člověka, který miluje Ježíše Krista. A person who knows. Člověka, který ví. I am a child of God. Já jsem Boží dítě. I'm born again. Jsem znovu zrozený. God is my father. Bůh je můj otec. To je sekta. Úplná sekta. So and if we're not very careful, když si nedáme pozor, we allow the world around us to quench our fire. Necháme ten svět kolem nás, ten oheň v nás uhasit. That's why it's good to have live in a house, not in a panelák. Proto je dobré žít v domě, ne v paneláku. Because you can't sing there. Protože v paneláku se nesmí zpívat. Jo, nebo kome mám. Jinak ti budou bušit na dveře. When we live there in Belušově. Když jsme bydleli v paneláku v Belušově. What was our neighbor's name? Remember that neighbor's name again? Some kind of funny name like that. Because they can't contain your praise. No, protože tam ta chvála se do tebe nevejde. No. When you shout hallelujah! Když zakřičíš hallelujah! Zavolá policii. Už volaj policii. Ježíš je pán, zavolaj policii. So I pray for you in Jesus' modlím name. Za vás ve jménu that God give you a large space. Aby vám Bůh dal velký prostor. Just so can praise him. Abyste ho mohli chválit a uctívat. Hallelujah. And if you live in a small place, don't be angry, you know. Don't be bitter. A pokud žiješ na malém prostoru, tak nebuď zahořklý. Come here, take the key and stay here and worship. Můžeš sem přijít, vzít si klíč a celý den tu uctívat Boha. Worship God till you get tired and go home. Uctívej, dokud toho nebudeš mít dost, pak můžeš jít domů. Spend the whole day, praise God. Můžeš tu být celý den. Worship God. Uctívej Boha. I come here, you know, já sem někdy přijedu. I come here, I pray the prayer room, walking around, modlím praying se v modlitebně, chodím tam a zpátky. Just worship God. Uctívám Boha. You know, so the world is trying to contain us. Svět se snaží nás omezit. They're trying to contain Jesus. Snaží se Ježíše omezit. When he was here, snažili the Pharisees, se, když chodil, farizeové, saduceové, Herod. And they all trying to contain him. A všichni se prostě snažili ho udržet na uzdě. This man is doing so much miracles. On dělá moc zázraků. What do we do about it? Co s ním uděláme? People are following him. Lidi za ním chodí. Some people are listening to him. Následovníků, what do we do? What do we do? Co s ním budeme dělat? We have to find a way to contain him. Musíme najít způsob, jak ho omezit. It happens over your life every day. Tohle se děje ve tvém životě každý den. Devil want to contain you. Ďábel tě chce omezit. And weaken you. Oslabit. And dilute you.
zředit. He can attack you with sickness, he can attack with může anything. Na tebe zaútočit. Nemocí, čímkoliv. Problem in your family, problem in your job. Problémy do rodiny, problémy do práce. People get angry with you, people doesn't like you, whatever. Lidi tě nebudou mít rádi, budou se ti protivit. Some of you know what I'm talking about here, you know? Někteří z vás víte, o čem mluvím. You came and gave your life to Jesus. Přišli jste sem, dali jste život Ježíši. And all your parents went mad. A rodiče se z toho mohli zbláznit. You've joined sekta. Ty jsi se přidala do sekty. And forgive them. Odpouštějte jim. They don't know what they're doing. Oni nevědí, co činí. They are blind. Oni jsou slepí. When I got born again, you know. Když jsem se znovu zrodil. My son brother wept. Můj starší bratr plakal. You are the only brother I have. Ty jsi můj jediný bratr. Among all my brothers, you know. Mezi mými všemi ostatními. You're the only one that I love so much. Jsi jediný, kdo je můj nejoblíbenější. What have you done to me? Co jsi mi to udělal? Co jsi mi to udělal? Mělo bylo líto. I said, what did I do wrong? Říkám, co jsem ti udělal? So when I was smoking, when I was drinking, when I was fighting, that was okay for you. Když jsem kouřil, když jsem pil, když jsem se prál, to bylo v pohodě. So I was a good person then. To jsem byl tenkrát ještě hodnej. When I was picking money from your pocket. Když jsem ti bral peníze z kapsy. I was a good person. To jsem byl hodnej. I was a good person then. When anybody I beat up will come and report me to you, I was a good person then. Když mi chodili nahlašovat ty, který jsem zmlátil, I was a good person. To jsem byl pro tebe dobrý. When I got my hair like, you know. Když jsem vypadal jako, víte co? I was a good person. Jsem byl taky pořád dobrý. And now I'm calm, a teď quiet, jsem klidnej, pokojnej, sound, jsem well doma, shaven, hezky ostříhanej, so I'm now back. Normální. A teď jsem špatnej? Because I gave my life to Jesus. Protože jsem odevzdal život Ježíši Kristu. And he changed my life. A on mi změnil život. He was a Catholic. On byl katolík. All of us grew up Catholic. Všichni jsme jako katolíci vyrostli. God bless the Catholic. Bůh žehnej katolíkům. Thank God I was not Muslim. Díky Bohu, že jsem se nenarodil jako Muslim. At least better than a Muslim. To je pořád lepší než Muslim. Yeah. Trochu. That's one thing I gave from my father. He was not a Muslim. I'm so happy about. Díky Bohu, že tohle jsem od svého táty teda dostal, že nebyl muslim. No, díky Bohu. You know, as we were speaking here on Sunday. Jak jsme říkali v neděli. In Psalm 78. V Žalmu 78. As God warned Israel. Bůh varoval Izrael. That the fathers should teach the word of God to their children. Že otcové musí učit slovo Boží děti. It was the responsibility of the fathers. To byla odpovědnost daná otcům. To make sure, let's read that one more time. Přečteme si to ještě jednou. Chapter 78 of Psalms. Žalm 78. Are you still here? Jste tady? Somebody say hallelujah. Hallelujah. 78th of Psalm and verse 5 said, Pět. For he established a testimony in Jacob and appointed a law in Israel, which commanded our fathers that they should make them known to their children. Svědectví stvrdil Jákobovi, Izraeli svěřil učení, o kterém přicházel otcům našim, aby je předávali synům svým. Go ahead. Go ahead and read. Mm-hmm. Aby je poznalo budoucí pokolení. I děti, jež se teprve narodí, aby zas učili svoje potomky. And God's plan was that the children might put their hope in God. Is that right? Boží plán je, že děti verš 7 ať v Bohu skládají svoji naději. Naději, skládají naději. So that when things go bad. Aby když se věci budou hatit. When there's some problem. Když přijde nějaký problém. Virus or whatever. Virus nebo cokoliv. Our life didn't go as expected. Nebo život prostě nebude probíhat jak si představovali. They will not commit suicide. Aby nespáchali sebevraždu. They will not run to Eastern religion. Aby se neuchýlili k východnímu náboženství. They will run to the God of Abraham, Isaac. Aby utekli k Bohu Abrahama, Izáka a Jákoba. If all of us were taught the Bible when we are young. Kdybychom byli všichni vyučováni Bibli, když jsme byli ještě malí. That is the solid foundation. Dostali bychom pevný základ. So that when the time come. Aby když přijde doba. You can know what it means to be born again. Aby člověk věděl, co to znamená být znovu zrozený. Somebody say hallelujah. Amen. So there in Galatians chapter 1. Takže v Galatským 1. Paul said, I marvel that you are so soon removed. Pavel říká, já žasnu nad tím, jak velmi rychle se uchylujete. So my brother
sisters, bratři a sestry, we have to contend for the faith. Musíme vést boj o víru in our lives. V našich životech. We have to watch over ourselves. Musíme bdít sami nad sebou. We are living in a very sinful world. Žijeme v hříšném světě. Seductive, svůdném, confusing, matoucím, all kinds of ideas, ve světě plným názorů, doktrín, reasoning, a rozumu a poznání and filozofií. And all this is to eat away the genuine faith. Cílem všeho toho je zbavit tě pravé víry. To eat it away. Jako jí sežrat. To destroy that very genuine faith in God. Zničit tu pravou víru v Boha. To dilute it, to weaken it. Zředit, to paralyze it. Paralyzovat. And or to destroy it. Zničit. The devil walk in this way. Ďábel takhle působí. Where the Christianity become a toothless bulldog. Takže z křesťanství se stává bezzubý buldoček. One of the tools the devil uses also. Jeden z nástrojů, které ďábel používá. Is the sin of those in authority. Je hřích těch, kteří jsou v autoritě. Preachers. Kazatelů, priests, kněží, people who are in power, in authority. U moci, lidí v autoritě. When they sin, when they do some terrible things. Když oni zhřeší nebo udělají něco špatného. Aha. The devil uses that to freeze out the faith of many people. Ďábel tohle použije k tomu, aby víru mnohých lidí poslal k ledu. Já už to nevěřím. Nebudu věřit. Did you hear this? Did you hear that? Slyšela jsi? Slyšel jsi? Slyšeli jste? You know, years ago, here in Václavském náměstí. Před lety tady na Václavském náměstí. A church from Uppsala came here to have open air crusade. Přijala církev z Uppsaly a měli tam evangelizaci pod širým nebem. And I was passing by, I just saw them, I was trying to stop. A já jsem šel kolem a když jsem si jich všimnul, tak jsem se zastavil. A man came to me. A hned ke mně přiběhl mužský. An English, maybe a Scottish man or somewhere. Nějaký Scot pravděpodobně. He said to me. A řekl mi. Don't listen to those people. Don't listen to those people. Neposlouchejte je, neposlouchejte je. They are hypocrites. To jsou všechno pokrytci. Did you hear that preacher in America? What did he do? Slyšeli jste o tom americkém kazateli, co udělal? I said, sir. Já říkám, pane. Why don't you become a Christian? Proč se nestanete křesťanem? But don't be a hypocrite. Nebuďte pokrytec. And then put them to shame with your good life. A zostuďte všechny ty pokrytce svým dobrým životem. He just walked away. Tak odešel. Yeah. Why don't you become a Christian? Pane, proč se nestanete křesťanem, kazatelem? But don't be a hypocrite. A nebuďte pokrytcem. Don't do what those people are doing. Don't do what they are saying. Nedělejte to, co dělají oni, ty hříchy. So your good life, put them to shame. Ať váš dobrý život zostudí je. Get behind me, Satan. Jdi za mnou, Satane. You can sit down and call everybody hypocrite. Ty sedíš na zadku a nazýváš všechny pokrytci a sektáři. Zle mluvíš o všech lidech, kteří tě napadnou. Get the Bible and preach. Tak tu Bibli popadni a začni kázat sám. I can give you one. Já ti Bibli rád pošlu. We had an outreach in Prague 5 years Měli ago. Měli jsme you know? Před mnoha lety evangelizaci na Praze 5. You know, a man came to me. Přišel tam ke mně pán. Just insult me, no. A tak mě urážel. To je dobrý, tvoje business, to je dobrý. To je dobrý, a business, co? Dobrý. Business, co? I said, pane, your own business is broke. Říkám, no jo, pane, váš business zkrachoval. I can help you with this. Já vám můžu pomoct. Give me a Bible, give me a microphone. Dám vám Bibli, dám vám mikrofon. To je dobrý business. A můžete si založit teď svůj dobrý business. You can do it. Můžete to také dělat. In fact, there's a chance you can do this business too. Opravdu máte také příležitost, můžete podnikat v tomto oboru také. I can help you do this. Já vám i pomůžu tenhle dobrý business založit. To je dobrý, vidíš? Opravdu dobrý, jsem výhodný. Jsem bohatý. Jsem úplně bohač. Happy, já vám pomůžu zbohatnete taky. What are you waiting for? Na co čekáte, pane? Nonsense. To je ale nesmysl. You don't let people talk nonsense to you. Nedovolte lidem vám takovýhle blábolilej do uší. They want to weaken Christianity. Oni chtějí křesťanství oslabit, změkčit, paralyzovat, zředit, so nobody wants it anymore. Aby o něj už nikdo nestál, so no more tests. Aby křesťanství nemělo people chuť, say, aby lidi řekli fuj brr. Yes, Jesus is alive. Ježíš je živý. God is walking. Bůh pracuje. He's walking in the life of his pracuje people. V životech svých He's lidí. Walking in the church pracuje today. V církvi i dnes. And he will bring a revival. On přinese probuzení. And a change. On přinese změnu. And his power. On přinese svou and he will restore to a you and I. Nám, tobě a mě. The thirst of genuine Christianity. Vrátí chuť pravého křesťanství. Haleluja. Because a child of God. Protože Boží dítě. Is a miracle. Je zázrak. You are a mighty force. Ty jsi silná, mocná síla, mocná síla. You are the light of the world. Ty jsi světlo světa. You are the salt ty jsi sůl země. You are a mighty man of valor. Ty jsi mocný bojovník. You are a mighty woman of valor. Mocná bojovnice. We're not haleluja. Ty nejsi haleluja nic. No. We're a mighty force. Ty jsi mocná síla. We have indomitable spirit. My máme neporazitelného ducha of God. Božího.
Christ is in you. Kristus je v tobě. Wow. Hallelujah. Chapter 3. Kapitola 3. Time flies when you're preaching good. Když člověk káže, dobře, čas letí. Oh yeah. Chapter 3. Čeho? And of Galatians. Galatským 3. So Paul said, I'm over you are so slow removed. Pavel říká, já to nechápu, jak je to možné, že tak rychle jste se nechali odsunout. Jesus said to the Jewish people, Ježíš řekl Židům, Sanhedrinu, through your traditions. Skrze vaše tradice and rituals, a rituály you have made the word of God of no effect. Jste způsobili, že Boží slovo nemá žádný účinky. Účinky. Ne tyčinky, ale účinky. Ne tyčinky, ale účinky. Some of you like tyčinky. Někdy z vás máte tyčinky rádi. Anna like tyčinky. Anna má ráda tyčinky. So you make God's word of none effect. Způsobujete, že Boží slovo nemá žádné účinky. There's something working in every one of us. V každém z nás pracuje něco. Our flesh. Naše tělo. Our upbringing. Naše výchova. The tradition. Naše tradice. The society where we live in. Společnost, ve které žijeme. That tries to make God's word in our life of no effect. Co se snaží způsobit, že Boží slovo nebude v našich životech mít žádný účinek. So we can hear and hear. Takže uslyšíme, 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 uslyšíme a nic. We know, víme a nic. There's a tradition. Je tam tradice. There's a mindset. Smýšlení. There's the workings of the flesh and of the world. Práce těla, práce světa. We must contend for the faith. Musíme vést boj o víru. And resist those little foxes. Se těm malým liškám. Those little foxes. Těm malým liškám. Tradicím. We are thinking and způsobu myšlení, rituálů, který způsobují, že slovo Boží nemá účinek. Contend for the faith in your life. Zápas o víru ve svém životě. You can be living with an unbelieving husband or wife. Možná žiješ s nevěřícím manželem, s nevěřící manželkou, máš třeba nevěřící kolegy. They just want you to be quiet. Oni chtějí, abys prostě mlčel. They'll tell you all how they did on Saturday, you know. Co jste dělali v sobotu? And all the bar, and all the ball, and all the game, co všechno dělali, kam chodili. If they want what they did on Sunday. Ale když jim chceš říct, co jsi dělal v neděli. Tak řekni, ale prosím tě, ty mi tady celou dobu vyprávíš, co jsi dělal o víkendu v sobotu, tak já ti řeknu, co jsem dělal v neděli. My jsme šli do baru, tam jsme tam tancovali. Potkala jsem nějaká Luďek. Potkala jsem se s Luďkem. Neměl zuby. Luďek neměl zuby. And he wanted to listen to his story. Oni prostě chtějí, ať vyslechneš celý jejich příběh. It's okay, let me tell you my own story too. A když chceš říct, já ti taky řeknu svůj on příběh. Sunday, v neděli. I put on my church dress. Jsem se oblékl do nedělního. Šel jsem do církve. And the singing was a zpívání bylo úžasné. A uctívání bylo skvělé. Oh, people been healed. Lidi tam byli uzdravení a spasení. Byla tam taková radost. They don't want to hear your story. Tak to ne, ten tvůj příběh je nezajímá. Talk politics. Můžeš mluvit o politice. Aha, you are normal. To seš normální. Talk mammon. Mluvit o mammon. You are normal. Normal. To jsi normální. Kočka. O kočka. Talk about pejsku. Dog, pejskovi. Yeah. Koně. Everything. O koníčka. Yeah, you are normal. To seš normální. Don't talk about Jesus. O Ježíši. Don't talk about God. Nemluv o Bohu. We curse that spirit. Proklínáme tohohle ducha ve jménu Ježíše. We bind that devil. Svazujeme toho ďábla. We will not be intimidated. My se nenecháme ponižovat. Nedovolíme tomuto světu nám ukrást plameny skutečného křesťanství ve jménu Ježíše. Young people, mládež, teenagers, don't be afraid. Teenagers, nebojte se. To dress normal like a young girl. Oblékat se slušně. As a Christian jako křesťanská dívka. God gave the women beautiful body. Bůh dal ženám krásné tělo. A woman's body is a temple. Ženy tělo je chrám. It's a hidden thing. Je to skrytá věc. Je to tajná věc. What did devil do? Co dělá ďábel? Obrátí to vzhůru nohama. Walk in the streets of Prague. Projdi se po Praze. It's like a strip club. To je jak striptýzový klub. Everything God made holy. Všechno, co Bůh udělal svatého, devil turned them unholy. Ďábel udělal nesvatým. Look at marriage. Podívejte se na manželství. Marriage is pure. Manželství je čistá věc, je to svatá it's věc, heavenly. Je to nebeská věc od Boha. Man shall leave his father and mother. Muž opustí otce a matku a připojí se ke své manželce a budou z nich jedno tělo. How is marriage today? A jak vypadá manželství dnes? Upside down. Vzhůru nohama. Go to the divorce court. Podívejte se na rozvodová řízení. We must contend for the truth. Musíme zápasit contend o pravdu. For faith. Vést boj o víru. Today when you say marriage, they will say, hey, who and who? Dneska řekneš manželství a oni se tě zeptají koho a koho. What and what? Čeho a people čeho? Are married to trees today. Lidé se dneska uzavírají sňatky ze stromem. Stromy.
Opravdu. S delfínem. Opravdu. Yes, of course. No. So you talk about marriage, what is that, you know? Takže manželství, co to vlastně je? And we are allowing truth to slip away. Dovolili jsme pravdě nám proplout mezi prsty. And we are allowing the true Christian to slip away. Pravé křesťanství nám proplouvá mezi prsty. We become a toothless bulldog. A je z něj bezzubý buldoček. Powerless, empty. Bezmocný, prázdný. Demons are in the churches. Démoni chodí na shromáždění církvích a mučí tam lidi. There's no deliverance. Žádné vysvobození. Nobody's helped. Nikomu se nepomůže. When they get promised to the psychiatry. Kdo má problémy, toho pošlou na psychiatry. We're not against medicine. Nic proti lékařství. But there's power in Christ. Ale v Kristu je moc. Somebody's hallelujah. Hallelujah. That's the Bible Christianity. To je biblické křesťanství. Those who believe. Ti, kteří věří, budou vkládat ruce na nemocné a ti nemocní se uzdraví. Budou vymítat ďábly. Somebody pray with me, say, Lord God. Pane Bože, to us, oh God, obnov pro nás the spirit ducha of true Christianity. Pravého křesťanství. Restore us, oh God, vrať nám, Pane. In Jesus, vrať nám to ve jménu Ježíše. Hallelujah to Jesus. Look at chapter 3 of Galatians. Galatským 3. Verse 1 says, oh, foolish Galatians, who have bewitched you that you should not obey the truth, before whose eyes Jesus Christ has been evidently set forth, crucified among you. Bláznivý Galatští, kdo vás tak obloudil? Vás, kterým byl přímo před očima vykreslen Ježíš Kristus ukřižovaný. Okay. Who has bewitched you? Kdo vás obloudil? Who has cast a spell on you? Kdo vás očaroval? This used to be Christians. Tohle jsou bývalí křesťané. Strong Christians. A bývalí silní. Bible believing Christians. Biblický věřící křesťané. Byli plní svatého ducha. Vymítali ďábly, uzdravovali nemocné. And now they open up their hearts and mind to Jewish traditions and rituals. A najednou otevřeli svoje srdce a mysli židovským tradicím a rituálům. And they tried to talk them out. Přišli někteří, kteří se jim snažili vymluvit. Vymluvit. To quench that fire. Uhasit ten oheň. To mix it. Smíchat ho, zředit ho, že nemá žádnou chuť. Look at verse 2. He said, this only would I learn of you. Receive the Holy Spirit by the works of the law or by the hearing of faith. Chtěl bych se od vás dozvědět jedno. Přijali jste ducha díky skutkům zákona, anebo díky víře v to, co jste slyšeli? Are you so foolish, having begun in the spirit, are you not made perfect in the flesh? Přišli jste o rozum? Začali jste duchem a teď končíte tělem? Okay, that's it. Christianity is the spiritual thing. Křesťanství je duchovní věc. It is heaven on earth. Je to nebe na zemi. It is not an earthly thing. Není to pozemská věc. It is not a white man thing. Není to věc bělochů. It is not a black man thing. Černochů. It is not European thing. Není to věc it is evropská, a heavenly thing. Je to věc nebeská. It is Christ in you. Je to Kristus, it is Christ in me. Kristus ve mě. Somebody say hallelujah. Hallelujah. It doesn't have to do with race and religion. Nemá to nic společného s rasou a rasismem. It is Christ in you. It is Christ in me. Je to Kristus ve mě. It is the body of Christ. Je to Kristovo tělo. Somebody say hallelujah. Hallelujah. But we have allowed it. My jsme ale dopustili, to become a tool of politics. Že se z něho stal nástroj politiků. And traditions, tradice, and rituals, rituálů, and race, and racism. Nástroj rasy, rasismu. And become a dead bulldog. Stal se z toho bezzubý buldog. God restore back to us. Bože, obnov what the locusts nám have eaten. To, co nám sežrali kobylky. Today I asked somebody, say, are you born again? Dneska se ptám někoho, jsi znovu zrozený? I met somebody, say, are you born again? Ptal jsem se jednoho člověka jednou a říkám, jsi znovu zrozený? I'm Baptist. No, já jsem baptista. No, I say, are you born again? Já se ptám, jsi znovu zrozený? I said, I'm Baptist. A říkám, jsem baptista. Are you born again? Já jsi znovu zrozený. I'm Anglican. Jsem Anglikán. Are you born again? Jsi znovu zrozený? I'm Catholic. Jsem katolík. I say, are you born again? Já se ptám, jsi znovu zrozený? Lord have mercy. Ať se Bůh smiluje. What has a birth got to do with where you go on Sunday? Co má narození společného s docházkou v neděli, kam chodíš? Are you born again? Jsi znovu zrozený? Jesus Christ said, Ježíš Kristus řekl, a person is pokud born se again, člověk nenarodí znovu, nemůže ani vidět, ani vejít the kingdom of God. Do Božího království. We have reduced a miraculous thing. My jsme tu zázračnou věc to religious tradition. Snížili na úroveň náboženské tradice. And ceremonies. A obřadu. I'm baptized. Jsem pokřtěný. No, I say, are you born again? Já se ptám, jsi znovu zrozený? I'm baptized. Jsem pokřtěný. Lord, Pane, this will make angels cry. Z tohohle toho andělé pláčou.
This to make heaven weep. Nad tím nebe naříká. And I pray that somebody hear my voice today. Modlím se, ať někdo slyší můj hlas. And those online or whoever. Kdekoliv online. This is how Christianity died in Europe. Takhle křesťanství v Evropě vymřelo. Went down and down. Upadalo, and down, upadalo, and down, upadalo a upadalo. Till it was occupied by human reasoning. Až ho nakonec obsadilo lidské rozumování. Religious philosophers. Náboženská filozofie. In fact, Shakespeare became more important than the Bible. Najednou je Shakespeare důležitější a slavnější než Bible. Yes. That's what the devil does. A o to ďáblu jde. He comes with reasoning. Přichází s rozumem. And ideas. Názory. And that's his trick. To je jeho slavný trik. The devil have no new tricks. On ďábel nic nového nevymyslí. Why should he look for new one when the old one is still working? Proč by měl vymýšlet nový triky, když mu ty starý pěkně fungují? Look what the devil said to Eve in the Garden of Eden, chapter 3. Podíváme se Genesis 3, co řekl ďábel. Now the serpent was more than the beast of the field which the Lord had made. He said unto the woman, yea, had God said, you shall not eat of every tree of the garden? Jedna, nejchytřejší ze všech polních zvířat, která Hospodin Bůh učinil, byl had. Ten řekl ženě, opravdu vám Bůh zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Opravdu? Vážně? Are you really sure? Vážně? Did you hear God rightly? Jste si jistý, hele, slyšeli jste toho Boha dobře? Did you really understand what God meant? Hele, pochopili jste, co tím Bůh myslel? Basically, the devil was telling the woman, let me interpret the Bible to you. V zásadě, ďábel říkal té ženě, já ti tu Bibli vyložím. That has worked for him through the generation. A tohle mu funguje napříč staletími. And the more he interprets the Bible. A čím víc tu Bibli vykládá, the more the woman fears God no more. Tím víc ta žena přestává Boha bát. God starts going down. A Bůh klesá. Nah. Klesá. That's Lucifer. To je Lucifer. That's Lucifer at his best. To je Lucifer v tom nejlepším, co umí. It works in every human being. Pracuje to a funguje to v každém člověku. To water down the truth. Zředí pravdu. Weaken it. Oslabí. Soften it. Dilute it. Zředí ji, smíší. So it loses its impact. Aby ta pravda přestala mít moc. It loses its effect. Efekt. You take the truth. Ty tu pravdu vemeš. Pass it through Czech tradition. A přefiltruješ ji přes české tradice? It comes out. A vyjde ti z toho co? Česká bratrská. No. What? You take the truth. Filter it. Vemeš pravdu. Through European tradition. Přefiltruješ African ji přes tradition. Evropské tradice, africké romské tradice, romské tradice. It comes out. A vyleze ti z toho? I don't even know what it is anymore. A člověk ani neví, jak to popsat. Lord, restore the truth Pane, in my heart. Obnov pravdu in our v našich hearts. Srdcích. Restore it. So obnov your word, aby tvoje slovo have its effect mělo svůj efekt. In our lives. Účinky v našich životech. So when you say, tak aby když ty řekneš, by my stripes you are healed. Mými ranami jsi byl uzdraven. I am the Lord, I heal thee. Já jsem Hospodin, který tě uzdravuje. So when you say to když řekneš nám in your word, ve tvém slově, I am the Lord, I heal thee. Já jsem Hospodin, který tě uzdravuje. Be healed. Buď uzdraven. Lord, we receive it. Abychom to, Pane, přijali. And it has impact aby to mělo účinky. Nothing in us resists. Aby tomu nic v nás nekladlo nothing odpor. Say, nic v nás neříkalo, nekladlo odpor. I told you the story we years ago in Lone there we před lety v Lounech. A woman they had this daughter that was bound in chains. Přišla žena, která měla dceru, kterou přivedli v podstatě svázanou. She was trying to jump through the window. Ona se snažila vyskakovat z okna. The bind her. Takže ji museli svázat. They went to the some evangelical church. You know? Navštívili nějakou jestli evangelickou církev. Taková neděláme. A oni řekli, s kým my nic nemáme společného, to my neumíme, to my neděláme. They went to the Catholic priest there. Tak šli ke katolickému. A říkal, ne, s takovýhle malitbami neumíme. They go to the churches. Prošli tyhle kostely. One of them, the farář, the priest told them. A jeden pan farář jim řekl, the Černochy. Vemte jí k tomu Černochovi v Lounech. Oni tam umí. Ty to dělají tohle. Taková věc tady neděláme. My to neděláme. The brethren called me. Bratři a sestry mi tam volali. Before I get there, the brethren already cast the devil. Já než tam dojel, bratři a sestry už démona vyhnali. I mean, just ordinary Christians, they already cast the devil. Normální křesťany tam v církvi je vyhnali. I didn't even have to pray for. Ani jsem se za ní nemusel modlit. You see what we have lost. Vidíš, co všechno jsme ztratili? Čtěte skutky apoštolské. It's all here in the Bible. To máte všechno před nosem. What we have lost. Co všechno jsme ztratili?
the favor and the flavor, tu chuť, příchuť, the purity, čistotu, the power, moc, the energy, the force, energie, sílu, the transforming power, tu moc, která proměňuje, of the word of God, moc slova Božího. The same word, stejné slovo, které stvořilo vesmír. Is the same word, je to stejné slovo, které tvoje srdce a moje srdce vysvobozuje. To slovo nás má proměnit. Změnit. But when we pass filter it through theology, ale když ho přefiltrujeme před filozofii a filozofii a náboženství a rozum, it comes out religion. Vyjde z toho náboženství. And it helps nobody. A nikomu nepomůže. Like the wonder of being a child of God. Ten zázrak toho být Božím dítětem. To be born again. Narodit se znovu. To be a child of God. Být Božím dítětem. Is absolute miracle. To je naprostý zázrak. Somebody say hallelujah. Hallelujah. He didn't just join the church. Není to, že ses připojil k církvi. He didn't just start, you know, to get him active. Není to o tom, že ses zapojil do života církve. No. Ne. Something happened to your heart. Stalo se něco ve tvém srdci. Christ touched me. Kristus se mě dotknul. Anybody understand what I'm saying? Rozumíš mi? Christ touched my heart. Kristus se dotknul mého Christ srdce. Touched my life. Kristus se dotknul mého života. Something happened to me. Něco se mnou somebody stalo. Hallelujah. Christ touched me. Kristus se mě dotknul. The miracle. Zázrak of the new birth. Nového is narození je počátek. That's why the Paul writing there. Proto Pavel in Romans chapter 12. V Římanům 12. We're going to continue, brethren, on Sundays. Pokračovat budeme v neděli. A pátek nemáme shromáždění. Pátek není shromáždění. We are doing some television recordings. Budeme nahrávat televizní programy. Hallelujah. And in verse 11. 12, 11. Římanům 12, 11. Not slothful in business. Servant is serving the Lord. V pilnosti buďte vytrvalí, ve službě Pánu horliví. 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 Fervent. Horliví, vroucí v duchu. Vroucí. That's why they say, the same way it says in James chapter 5. To je stejné v Jakubovi 5. Brethren, I thirst. Já žízním. And I hunger. A hladovím. To see praying. Potom, že uvidím men and women. Muže a ženy, kteří se modlí. I'm telling you. Opravdu. Here in this nation. V tomhle národě. And in Europe. V Evropě. To see praying people. Že uvidím lidi, kteří se modlí. Yesterday my wife was sitting down in the room there. Včera moje manželka seděla v pokoji. Watching a program on television. Dívala se na televizní program. A worship program. Na nějaký uctívání. As I walked down to the come down to our sitting room. Přišel do našeho obýváku. God's presence has filled that room. Celý prostor naplnila Boží přítomnost. I was caught up in the spirit. Byl jsem uchvácen v duchu. That worship, that prayer, that praise. Uctívání, ta chvála. My wife joined them. Manželka se k ním připojila a celá boží, ta místnost byla naplněná Boží slávou. God wants to see hunger in our hearts. Bůh chce vidět hlad v našich srdcích. And thirst. Žízeň. But we, when we are satisfied. Když jsme spokojení. You're satisfied. Spokojení. Mám práci. Mám práci. Mám bydlení. Mám kde bydlet. Mám peníze. Mám dost peněz. Nepotřebuji nic. Nic nepotřebuju. Send it to Africa. To pošlete do Afriky. Afriky potřebuje tohle. Tam to potřebují. Tady počátku. Tady ne, tady my jsme pořád. Tady nic nepotřebujeme. Jesus said, Ježíš řekl, you don't know you are poor. Pak nevíte, že jste chudí, bankrot, nazí, prázdní. Ask me and I will give you real wealth. Žádejte mě a já vám dám. You think you're smart. Myslíte, že jste chytří. You've lost the real thing. Přitom jste ztratili tu pravou věc. The wisdom of God. Moudrost Boží. The power of God. Boží moc. The thirst of genuine Christianity. Chuť pravého křesťanství. Be alive in the spirit. Ožij v duchu. Be full of fire. Buď plný in your ohně, spirit. Plný and ducha, služ Pánu. And he says, don't quench the spirit. Ducha neuhašujte. Don't quench the spirit. Ducha neuhašujte. Be alive in the spirit. Buďte v duchu živí. Have a hunger for God. Mějte hlad Have po Bohu. A thirst for Mějte God. Žízeň po Bohu. Somebody say hallelujah. Hallelujah. But the moment you are satisfied with this world, jakmile budete spokojení s tímhle světem, I'm okay. Já jsem v pohodě. What am I going to pray for? What na co se budu modlit? Jako na co? What I need to fast for? Na co já se musím postit? I'm okay, I'm normal já jsem v pohodě, person. Já jsem normální. I'm a normal Christian. Já jsem normální křesťan. You have never seen a real Christian before. V životě si opravdového křesťana neviděl. When you see a normal Christian. Až jednou uvidíš normálního křesťana, then you know you're not even a Christian. Tak poznáš, že křesťan snad ani nejsi. I'm serious. When you see normal Christian. Až uvidíš normálního křesťana. The Bible Christian. Křesťana podle Bible. God's children. Boží děti. Full of fire, plné the Holy ohně, svatého ducha, plné Boží moci. Full of Jesus. Plné Ježíše. Then you will know,
am I sure, really? Pak se budeš nad sebou zamýšlet, jestli opravdu jsi vůbec. Pak se budeš zamýšlet, jestli really sure? vůbec jsi jistý, I'm a Christian. Že jsi křesťan. But you know, like in the day of Pentecost, you know. Jako o letnicích. When the apostles were filled with the Holy Spirit. Když byli apoštolové naplněni Duchem Svatým, začali se modlit a prorokovat. Some people say, what does this mean? Někteří lidé se ptali, co to znamená? How come this is a wonderful thing? This is a wonderful thing. To je skvělý, to je úžasný, co to je? Wow. They are speaking our language. Všichni mluví naší řečí. What is this? Co to je? Some people say. Někteří lidé říkali. Oh, they are drowned, you are. Se opili novým vínem. You know, humans are like that. Lidi jsou takový. That means, you know, keep it to yourself. Jinými slovy, nech si to pro sebe. People can do anything. Lidi udělají cokoliv. To protect their sinful life. Aby si ochránili svůj hříšný život. I love the way I live. Já, I want to change. Já to miluju, jak žiju, se mi líbí, já se měnit nechci. I want us to have a hunger. Chci, abychom měli hlad. Today. Dnes. So that we can look at the Bible. Abychom byli schopni vidět v té Bibli. Look at the Book of Acts. Skutky apoštolů. And compare yourself with those people. A porovnávat se s těmi lidmi. Not with people around you. Ne s těma, co jsou vedle tebe. People in that Bible. Ale s těmi, co jsou v Bibli. Because that's what's going to judge you and I. Protože to bude soudit tebe a mě ten. God will not compare with anybody. Bůh tě nebude srovnávat s nikým. He compares with people in the Bible. Ale s těmi, co jsou v Bibli. With Jesus Christ. S Ježíšem Kristem. With the apostles. With Abraham, Isaac, Jacob, Jakobem. With Elijah. Eliášem. Perhaps Elijah was a person like you and I. Psáno, Eliáš byl člověk stejným bědám podaný jako ty a my. God will not compare with European Christians. Bůh tě nebude srovnávat s evropskou podobou křesťanství. On tě bude srovnávat s biblickým křesťanstvím. Then you will know. Pak poznáš. That you have a long way to grow. Že máš před sebou ještě velkou cestu růstu. Hallelujah to Jesus. We don't want to lose. Nechceme ztratit plameny. That grace. Tu milost. That sweetness. Tu sladkost. That repest. Tu skutečnou chuť. Of the Christian life. Křesťanského života. You know, when I come here, I eat pineapples here. Když tady jím ananasy. I said, to není ananas. Takže když jsem přijel poprvé a ochutnal jsem ananas, tak jsem si říkal, co to je za plast. Oh, it's even mango here. Nebo mango. That's not mango. To není mango. A banana. Banán. This is not. To není banán. I go to Africa. V Africe. I eat ananas. This is ananas. Jím opravdovej ananas. This is real. This is a real thing. Skutečnej ananas. Sun-baked. Takovej, který byl upečený na slunci. Right from the tree. Rovnou ze stromu. Not with all the chemicals spread on it. A ne ten, co je postříkaný chemikáliem a k rychlému dozrání. Coming from Colombia to Peru. Který jsem jel from Peru to Afghanistan, from Afghanistan do Afghanistánu, do Prahy. Put it in the fridge for 2 weeks. Tam byl 2 týdny v skladícím skladu Lidlu. A pak se dostal k tobě. To nemá žádnou chuť. God want to make you and I. Bůh chce z tebe a mě. A true example. Udělat pravé příklady. Of a person někoho, who have faith in kdo má víru v Boha. Restore his glory. A obnovit svou slávu. In the church. V církvi. So when people look at us. Aby když se na nás podívají lidé. They will see the Bible alive. Aby uviděli živou Bibli. They will see love alive. Lásku živou. They will see Christ alive. Krista živého. They will see God's glory alive. Boží slávu živou. In the mighty name of Jesus. Mocné jméno Ježíš. Whatever is robbing us, stealing from us. Cokoliv nás okrádá, cokoliv nám krade. That genuineness. Tu opravdovost. That love. Tu lásku. Tu víru. That commitment to Christ. Ty závazky vůči Kristu. Lord, deliver us from that. Pane, vysvoboď nás od toho. All the traditions. Všechny ty tradice. All the reasonings of men. Uvažování rozum. All the things of this world. Věci z tohoto světa, které se snaží weaken our faith, oslabit naší víru. Discourage it, Lord God, sklesnout nás. And mix it and muddy it. Zředit naší víru. And just make the zablátit naší víru, aby neměla účinky. My Lord and my God, Pane můj a Bože. Begin to restore us, Father. Obnov nás. Restore your church. Navrať svou církev do toho místa. Restore your love in our hearts. Obnov svou lásku v našich srdcích. Opravdovou víru, Pane. In Jesus name. Ve jménu Ježíše. Brethren, I don't know about you. Nevím, jak vy. But just like the Lord told the church in Revelation. Jak řekl Pán Ježíš té církvi ve zjevení. He said, be zealous and repent. Buďte horliví, rozhodlete se a čiňte pokání. And repent. Čiňte pokání. That's one problem today. A to je problém, který máme. Somebody say, I'm a Christian. Někdo říká, já jsem křesťan. I believe in Jesus. Já věřím v Ježíše. Did you repent? Dělal jsi pokání? Co to je? Co je to?
What is repent? Co to je pokání? Pane Bože. I just prayed the prayer, you know. Jsem se pomodlil, no. The preacher said to me. Kazatel říkal, opakujte po mně. So I said them. Tak jsem opakoval po něm. Ježíš, já mám tě ráma. Ježíš, miluji tě, přijímám tě, haleluja, amen. Tobě, ty to patří mě, haleluja, amen, amen. To je. Is that what you did? To jsi udělal, jo. See, do you repent? A dělal jsi pokání? I don't know what is repent. Ty nevíš, co to je pokání. So you never come to a day in your life. Nikdy v životě si nepřišel na místo. Through hearing God's word. Kdyby si slyšel Boží slovo. You felt the weight of guilt. Cítil si tíhu viny. You felt like a worm in the toilet. A cítil ses jak nějaký červ v žumpě. All your sins and evil you've done come before your face. Všechno toho zlo a ty hříchy, které si kdy spáchal, ti předstoupily před tvoji tvář. And you know you are a lost cursed sinner on your way to hell. Věděl, že jsi prokletý hříšník, který je ztracený a na cestě do pekla. But only Christ can rescue you. Že tě může zachránit jenom Kristus. Brother, you know, forgive me, but sometimes it makes me to wonder. Já občas žasnu. So you have never any day in your life. To mi chceš říct, že jsi v životě nikdy ani jednou se nestyděl of the life you've lived. Za život, který jsi žil. You've not known that you've lived a sinful, evil life. Že nevíš, že jsi žil hříšný život. That adultery is evil. Že cizoložství je zlý. That fornication is evil. Smilstvo je zlé. That alcoholism, gambling, stealing, pornography, krádež, and porno, arrogance and pride arrogance is a cursed sin. Jsou prokleté věci. They are against God Almighty. Jsou proti Bohu všemohoucímu. And if you do such things, a že když takové věci you will děláš, perish forever. Zahyneš na věky. You never heard that? To jsi nikdy neslyšel? And forgive me. Odpusťte mi. Then what does it mean you become a Christian? How do you become a Christian? Tak mi řekni teda, jak se z tebe stal ten křesťan? Without the repentance? Bez pokání. There's no salvation. Bez pokání není spása. What was Christ preaching? Co kázal Kristus? Repent. Čiňte pokání. What did John Baptist preach? Co kázal Jan Křtitel? Repent. Čiňte pokání. What did Apostles preach? Co kázal apoštolové? Repent. Čiňte pokání. What did Christ preach? Co kázal Kristus? Repent. Čiňte pokání. It's 180 turnaround. Čiňte pokání znamená obrácení se o 180 stupňů. From the way you were going. Od té cesty, kam jsi šel. And you turn to God with all your heart. A k Bohu obrátíš se celým srdcem. And you abandon your old way of living. Opustíš starý způsob života. And the sins of your life. A hříchy tvého života. Your sin, your arrogance, your pride, aroganci, your píchu, lying, your hypocrisy, pokrytectví, your wickedness of any kind. Bezbožnost jakoukoliv. And you cry to God. A voláš k Bohu. Please, prosím, save Bože, me. Spas I don't want to perish. Nechci zahynout. People say, God loves me, won't send me to hell. Lidé říkají, mě Bůh miluje, mě nemůže poslat do pekla. Poor thing. To jsi pěkně umlej. They sent Christ to hell. Proč poslal Krista do pekla? God have no right. Bůh nemá právo. Now hear me clearly. Dobře mě poslouchejte. God have no right. Bůh nemá právo send anybody poslat to heaven, do nebe někoho, who did not repent of their sin. Kdo nedělal pokání z hříchu. Listen, salvation is a legal thing. Spasení je legální věc. There is Satan. Satan is watching God. Satan Boha sleduje. To see what he will do. Sleduje, co Bůh udělá. He is a sinner. Tady stojí hříšník. Here is Satan. Satan vedle. Here is God. A Bůh. God loves the sinner. Bůh toho hříšníka miluje. But because of his sin, ale kvůli tomu hříchu, go to hell. Má ten hříšník jít do pekla. That's what the law says. Podle zákona. God signed that law. Zákona, který ustanovil Bůh. Satan is watching God. Satan to sleduje. What will he do with this sin? Sleduje Boha, co s tím hříšníkem udělá. Will he say, "Mám čera"? Co pak Bůh může říct? To nevadí, tě, hříšníku, to nevadí, co děláš. Satan will say, God, Satan by řekl, Bože, you have broken the law. Porušil jsi zákon. I accuse you. Já tě obžalovávám. Why would he send me to hell and send his God to heaven? Proč mě si poslal do pekla a jeho do nebe? That is why God had to send Christ. Proto Bůh musel poslat Krista. To pay for the sinner. Aby zaplatil za toho hříšníka. So that this sinner, aby když ten hříšník abandons his way, opustí svoji starou and cestu, get hold of Jesus Christ, a obejme Ježíše Krista, Lord from today, Pane, ode dneška, you are my life. Jsi můj život. I turn away from my sins. Odvracím se od svých hříchů. I give my life to you 100%. Dávám ti svůj život na 100%. Wash me in your blood. Umyj mě svou krví. Then. Pak.
This guy now ten hříšník has a legal right už není hříšník a má právo through Christ podle práva skrze heaven. Krista vejít do nebe. Somebody say hallelujah. Hallelujah. I was not there when Adam ate the forbidden fruit. Já u toho nebyl, když Adam snědl to zakázané ovoce. How come I become a sinner? Jak to, že jsem se stal hříšníkem? By being his descendant. Tím, že jsem jedním z jeho potomků. I inherited his sin. Tím jsem zdědil jeho hřích. And I also sinned. A sám jsem hřešil. You were not there when Christ died on the cross. Jsi u toho nebyl, když Kristus zemřel na kříži. But he died on the cross. On ale zemřel. Was buried. Byl pohřben. And rose again. Vstal z mrtvých. How then do you become a child of God? Jak je možné, že se z tebe stane Boží dítě? By giving your life to him. Tím, že svěříš svůj život k jemu. You are born again. Tak se narodíš and znovu. You become a new creation. Staneš se novým stvořením. And you become a legal child of God. Staneš se legální Boží dítětem. Come on, stop, make a lot of hands up, please. Hallelujah, thank you, Lord Jesus. Lord, we thank you, we thank you, we thank you, we thank you. We give you glory, Lord. Let your glory, let your presence and mercy rest upon your people, Father. Restore to us, O God, the glory of the New Testament. Give us a hunger and thirst for your word and for your marvelous power. Oh, we worship you, Lord Jesus. And we thank you, Father. Lead us home safely today, Father. In the mighty name of Jesus. God bless. Good night. And see you on Sunday, please. God bless you for coming. Praise the Lord. Bůh vám žehnej, že jste přišli.